Helko, mé jméno je Tukanovec a já vás vítám u tohoto videa. Dneska jsme tu opět ze hry Minecraft, jelikož v celé Evropě již dlouhou dobu řádí jakási migrační krize, tak jsem se rozhodl, že i v Tukanově, i ve městě Tukanov si postavíme nějakou celnici. V Evropě asi moc vidět nemůžete díky Evropské unii, ale třeba v Chorvatsku jsou na každém rohu taková ta klasická dálniční celnice. Celý design je samozřejmě laděn do klasické tukanovské modré a žluté docela moderní stylu. Každý směr má 6 závor, z toho 4 jsou pro auta a 2 pro kamiony. Takhle vypadá jednotlivá koj, jak vidíte tady budka s okýnkem, nějaká střížka se světlama a samozřejmě závora. U kamionů je to samé, akorát, že to mají vyšší a širší. Takhle to celé vypadá z dálky a takhle naopak uvnitř. Na každé okno vychází květina, knihovna, stolík, židle, truhla a společný obraz. No a co takhle trochu ptačí perspektivy, abyste si opravdu mohli představit, jak to vlastně vypadá. No a to je asi vlastně všechno. Já doufám, že se vám tato stavba i toto video líbilo. Loučí se Tukanovec a i Isidér.